Tak co tam je drobněnka, ty a ježíš. Není mi proč nebo já mám hlad. Jistě. Ona to nevěděla, že ta židle je rozbitá. Tak to jsem se dlouho nezasmál takhle čet. Já vás vítám u další reakce na Red Face. Mě to moderuje Aleš Bejr. Já jsem si všimnul, že se vám docela líbí reakce na Red Face, takže opět tady máte to nejlepší z Red Faceu. To znamená, pokud budete hledat nějakou reakci na Red Face, tak víte, kam máte přijít. MG Fitman, Petar Dibrovský. Nejlepší reakce na Clash of the Stars a Red Face. No a samozřejmě taky nejlepší sleva MG Fitman 5 na Jim Beamu. Jsou tam rakety ceny, takže běžte se podívat, odkaz v popisu videa. A nezapomeň, že streamu každý den na www.kik.com/mgfitman. Kik je jako Twitch, akorát že Kik je lepší. Máme tam skvělou komunitu a budem teďko víc a víc točit tyhle reakce živě. Takže pokud bys si chtěl nebo bys si chtěla bejt u toho, až budeme točit živě nějakou reakci, doraž na Kik a třeba zrovna budeš u toho a budeš koukat na tu reakci. Nezapomeň na odběr se zvonkem, napiš do komentářů něco vtipného, ať se pobavíme. A jdeme na to. Petar Dibrovský. Máme tady pan P hvězdička A, takže asi pan Pípa versus mechanik, takže jsem na to zvědavej. Krásný den, milí pacienti. Jo, už nejsme močálové, už jsme pacienti. Příště chci močála, kámo. Vám přeje. Váš lékař! Kámo, teď to začalo, teď to začalo. A do týpka už je 220, ten už tam jenom je v křeči, hele. Zatím v klidu, Přešťa. Dobré. Lísky prodávají, zbývá tam cca ještě 300. Jako vyprodaný, jo, kámo, nebo keca. Ale jako věřím tomu, protože si myslím, že díky mým reakcím, no, porostou i prodeje Red Faceu, takže očekávám nějakou spolupráci, Bejros, jestli to sleduješ, nebo to pošlete Bejrosovi nějakou spolupráci, kamaráde. Samozřejmě. No, týpek má normálně nervy, ale extrém. Kámo, co? Teď jsem si všimnul, jak ten borec je obrovský proti tomuhle borcovi. Na všechny se těším. Kde? Kámo, to zakřik. Tomu jemu normálně přepne za chvíli týpkovi, nebo už mu přepločet. Nicméně můžeme tady představit. Týpek bude asi hodně mimo. První mého syna. Nejenom, že má pípu na čele, ale on se i jako pípa chová čet. Pan. Inženýrská pípa jsem já! Tvoj. Kámo, kam na ty lidi choděj? Čete, to jsou herci. Syn. Krásné. Ty kráso, jau, to muselo bolet, brácho! To muselo bolet, kámo! Až mě slovo mé bolí hlavačet, jenom hlavičet. Já tady budu jenom kvůli tobě, jinak by ho s***l! Tatínku. Co to je? Na co se to dívám? Nicméně, pana Pavlíčka. Já už vím, proč je Bejr oblečený jako doktor, protože to je fakt na psychiatra tohle. Čka, řepoříské. To už není ani na psychologa, to už je normálně na medikaci. Prase. Ty na mě, kudy se zase s***l, Kamo, to je normálně šílený tohle už. Obrovský to člověk s lidskou rukou. Jo, tam úplně zašlape toho týpka, ne? Nebo cože? V začátku bychom se asi zastavili nad vaším sporečkem. No, já fakt mám pocit, týpek chytí infarkt. Tady se týká šikany. Co mu je, kámo, to je moc? Takže ty jsi šikanoval na učilišti, můžeš se k tomu sám vyjádřit, víme asi koho a proč. Mechanik byl velký! Ale já jsem s tebou Kurkou a Pepa Kurka nepomáhal si ho šikanovat, protože když jsem malej, tak stejně ho zabudu. Já ho stejně. To jsi jenom Kurka nebo celý. Já mu dám. Já to nestíhám vstřebat, jako. A já jsem oblíbený. Já jsem. To jenom je golem ten týpek. Synu. Kamu, ten týpek má hlavu velkou jak já půlku těla. Posadíme se. Jo. Kam ukáž? Vovo má fakt 3 metry, brácho, ten týpek. Mechaniku! Nebudeme tady machrovat, že máme 3 metry, necháme to. 3 metry, kámo, let's go! Mě by zajímalo, kolik dají člověkovi, aby se takhle ponížil. Mě by zajímalo, za kolik peněz je člověk ochotnej se takhle ponížit. To je jak Matuškalu, bary se nedá prášky a je v nervu. Kurka mi navět, vole! Aha. Ale vole! Kámo, jak ho tam zasadil do toho! Syn, tady se prací karta! Nebudeme zadržovat, kámo, co to je? Ty kráso! Co se to tam děje v tom Red Faceu, brácho? Tak já jsem si myslel, že Clash je bizár, ale tohle je extrém. Proč ho vzal do té kravaty? Proč to udělal? Co to je, brácho? Srdíčko na hlavě. Já si říkám, jakože na jednu stranu je fajn dělat bizár, ale jak je takový krásný český pořekadlo, všeho moc škodí. A já už si mám písku, jelikož to je lůno a
prostě potěšení světa. Ještě zapomněl říct, že on je pí. Proč to máš takovouhle atrakci? Protože je pí, to vidíš. Pak ale pí dává životu smysl. Proč ty vole, proč prostě? Kámo, co to je? Má 2 metry 10, já mám 1 metr 68. A já vyprůjím. Ne, budeme se rozlušet. Co to koukám? Co to dělá? To opět nebude úplně v klidu. Co se to děje? No, to jsi to 6.4. Jak se přisunul tou židli? Jsi radioaktivní. No, jsem tady po ránu stál. Říká mámě, a my nesvítá náhodou dneska o 2 hodiny dřív? No, a tam bouchla ta jedna elektrárna. Mě to asi ozářilo drobec. Je to pravda, že jsme atomoví děti. Mě taky ozářili, vole, když jsem byl... Mimozemštění možná tě ozářili, brácho. Vypadáš jak z jiný planety, kámo. To já to není vidět! Je to na něm vidět, mu to zdegenerovalo mozek, ty vole! Sedni si a ty budeme trošičku hovořit o zápase. Mně přijde, že koukám na výměnu manželek extrémní díly, ty vole. Drobenku mě převzal! Ta k***a mechanická! On mě převzal Drobenku! Kámo, oni budou muset, já vám jako na rovinu říkám. Vezmu si k tomu své párátko do ruky, když mám párátko v ruce, tak mě napadají největší nápady, takže na rovinu. Myslím si, že Red Face by mohl být dobrý párátko. Ale myslím si, že tohle, jak je to zbytečně nahraný, přeafektovaný, domluvený, nesmyslný, to hrozně kazí. Myslím si, že lidi sledují Clash z toho důvodu, že to je autentický, že ty lidi mezi sebou mají nějaký reálný beef. Jakože když pomineme Kroka a Čony, to byl taky schválně vyhrocený beef, ale aspoň když byl Čony agresivní, tak to bylo aspoň vtipný. Čet, tomu se člověk zasmál. Já mám pocit, že se u toho ani nemůžu smát, protože mě to přijde tak strašně moc nahraný. Že se tady tomu ani nemůžu zasmát a jenom si říkám, to je tak strašně trapný, že to ani není vtipný. Začátek jsem si říkal OK, třeba to bude jenom chvíli, ale když to vidím, že už tady koukáme prostě skoro 15 minut. A 15 minut, tam týpek jenom křičí, huláká, je v křeči, má pípu na čele, chová se, jak kdyby já nevím, ty extrém, tak mám pocit, že tohle vlastně zabíjí celou myšlenku toho Red Faceu. Já si myslím, že Red Face mohlo být hodně dobrý, kdyby zůstal u toho, u čeho to původně mělo být, což měla být fackovaná. To mělo tak strašně dobrý potenciál. Umíte si představit, kdyby se šla Laduška s Mínou fackovat, nebo Kroka s Čonym, nebo kdokoliv jiný influencer s jiným influencerem, kdyby se šli fakt jako reálně, jako fakt jako tvrdá facka, oni zabili ten Red Face extrémně touhle šíleností. Odkládám párátko a dám tomu ještě chvíli. Však na kule golem. Terdauníček. Megaliku, ty tak ale. Jako mu dal šupu, brácho. Kámo. Ty tak ale. A ta byla dobrá, kámo. Ty tak ale. Au. Takej hromotluk. Au. Byloš kurva. Tak co tam je drobněnka, ty v***a, ježiš. Paní Kotlárová, paní Kotlárová, co si myslíš? Přišel security Kotlár, brácho, to sfackovat. Slunce seno nehasí, brácho. No jdi mi, proč nebo já mám hlad? Jistě. Tohle je na tom to nejlepší a víte proč, chat? Protože to nebylo nahraný, ona to nevěděla, že ta židle je rozbitá. Tak to jsem se dlouho nezasmál takhle, chat, já taky ty vole. Dostala na fall damage, chat. Ona dostala fall damage. Do něj došlo matro, tenhle ten moment zachránil dnešní video. Protože to byl jeden jediný moment, který nebyl nahranej na celém tom dnešním videu. Protože ona nevěděla, že ta židle je rozbitá, ona to nevěděla. To je skvělý, brácho. No jdi mi, proč nebo já mám hlad? Jistě. Jak se převalila. Ten její výraz, čekujte ten, čete, zaměřte se na její výraz. Kudá koukala. To je normálně chat, to je instantní karma. Jestli chcete vidět instantní karmu, tohle je instantní karma. Čete, já jsem se dlouho nezasmál takhle, to byl těžký kotel. Nezapomeň na odběr se zvonečkem a třeba nás zase někdo překvapí.